Bitcoin? Ten nás nezajímá. Je rok 2026 a není na to vhodná doba. Volatilita je příliš vysoká. Akcie technologických společností? Proč ne? Je tam potenciál, ale upřímně občas je to ruleta než investice. Kryptoměny? Klidně, ale rozhodně ne všechno. Na tohle se spoléhat nedá. Soukromé letadlo a jachta? Jako zábava proč ne? Když na to máte. Ale výnos? Žádný. To se do investic nepočítá. Nemovitost v Londýně? 1,5 milionu euro za 70 metrů čtverečních. K tomu máte daně, správní poplatky. To se vůbec nevyplatí. Je to předražené a výnos je mizerný. Nemovitost v Dubaji? Výnos není vůbec špatný, ale 50 stupňů v létě, město postavené na poušti a každý rok 10 000 nových bytů na trhu. Konkurence tam nikdy nespí. Obyčejný byt v Praze? Ujde to, ale nic, co by vás dostalo dopředu. Průměr jako každý jiný. Vanguard Prague? To už je jiná kategorie. Autovýtah, který vyveze vaše auto přímo do obýváku. A celá rezidence je jako 5hvězdičkový hotel. Takovouhle kombinaci budete hledat v Evropě těžko. Napiš Vanguard do komentáře a přijď na privátní prohlídku.